dámy, vážení pánové, vzácní jste, jsem nesmírně ráda, že vás mohu přivítat dnes na Zlatém hradiště v Lovicích při takovéto slavnostní příležitosti, jako je prezentace originálu rukopisu Zelenohorského. Nejdříve bych ráda přivítala vzácné hosty pana Martina Baxu, náměstka hejtmana kultury Lovicického kraje. Nejprve to bude slečna Sára Radutková, která přednese skladbu Bedřicha Smetany, úryvek z Českých lvů a hájů. I'm not.
dnešního vystoupení v takovém národním českém duchu vystoupí Eliška a Lenka Kartíškovi. Předvedou Proč bychom se netěšili Bedřicha Smetany. V době přemyslovců v těch dávných časech opravdu byl.
Bylo to dílo, které vypadalo v té době úplně beznadějně, že by se podařilo český národ vlastně pozdvihnout na tu úroveň, kterou oni čekali, že by měl být vytvořit ten jazyk a tak podobně. A tak k tomu hledali vlastně všechny prostředky. A nejspíš, je-li ten příběh pravdivý, tak to bylo tak, že oni se oba ty rukopisy vlastně vytvořili proto, že doufali, že na těchto základech budou moci stavět ten příběh, kterému lidé budou věřit. Že kdysi v tom 9. století ti Slované měli vlastně vyspělou společnost, že měli, že byla ta Libuše, že byly ty soudy, že měli to hradiště, že měli ty dobré povahy, že se tady vyrovnávali tím, těm Germánům, kteří alespoň podle jejich názoru nás tehdy v té době utiskovali. Vytvořili dílo, které bylo vlastně samo o sobě obdivuhodné, protože to, že se 100 let diskutovalo o tom, jestli rukopis Královéhorský a rukopis Zelenohorský jsou nebo nejsou falza, svědčí o tom, že odvedli opravdu jako dokonalou práci z pohledu literární, z pohledu paleografického, to znamená, jaký písmen to napsali a tak podobně. A až na základě pozdějších drobných výzkumů, výzkumů, se podařilo vlastně konstatovat, že to tady asi ty původní díla nejsou. Je to pro nás opravdu jako vzácná příležitost, protože těch pár listů, které uvidíme, tak jsou podle mého názoru dokladem jakoby obrovské lidské touhy něco dosáhnout, byť jakoby prostředkem, něco zvalšovat teda správné rybí, ale prostředkem, který je svým způsobem obdivuhodný. To, že Hanka a jeho kolegové se do tohletoho pustili, si po těch víc než 100 letech nebo skoro 200 letech zaslouží opravdu velikou úctu, veliký respekt. A vlastně můžeme být vděční za to, že sice prostředky diskutabilníme, ale přesto udělali veliký kus práce, protože my se tady dneska takhle můžeme potkávat, můžeme na sebe česky mluvit, rozumíme si a můžeme říct, že český národ, česká řeč a český jazyk i na těchto základech opravdu vzniknou. Omlouvám se za trošku delší úvod, ale je ta historie prostě fascinující. Nevěřil bych tomu. Já jenom využiju toho okamžiku, že 21.10. budeme mít na zámku Zelená hora otevřenou výstavu, kde máme Libušin sál,
kde je taky taková expozice místní k tomuto rukopisu. Kdo dneska tady ty písmenka nerozluští, tak už jsem říkal, přijďte k nám, my to máme ve dvoumetrovém provedení, tak tam se to dá číst daleko lépe. Jinak doopravdy děkuji Plzeňskému kraji, děkuji městu Blovic, že nám umožnili a vůbec umožnili tuto výstavu, protože jak už jsem tady jednou říkal, dnes si to bereme jako samozřejmost, ale pro tu dobu, která přijde a bude následovat, si vůbec jako dneska nedokážeme ještě docenit to, co uvidíme. Děkuji. A magistra Červenka, které bych tímto poprosila, aby se od dveří přesunuli sem k nám. Poznáte je velice snadno, protože vypadají, jako kdyby vystoupili z dávných času. A tak to vlastně vám takže poprosila bych vás o pár slov ještě k výstavě. Jistě, tak harmonogram komentovaných prohlídek je znám. Předpokládám, že většina z vás si měla rezervaci. Doufám, že jo, protože opravdu jsou už plné. A výstava představí rukopisy velmi netradičním způsobem, protože opravdu jsme se oprostili od té otázky falzifikace. Protože je to něco, co většinou lidé znají. Je to téma, které bych řekl i ve školní výuce poměrně reflektováno, ale my jsme se snažili rukopisy podat formu uměleckých děl, které z nich vyšly. Takže to inspiraci, která, jak už pan náměstek sám řekl, pro celé dlouhé 19. století byla. A my jsme dodnes naštěstí v našich muzeích, galeriích zachovali spoustu uměleckých děl, které odkazují na rukopisy. A nejsou to jenom galerie a muzea, ale samozřejmě i Národní divadlo, které samo bylo vyzdobeno generací umělců, které se dnes říká generace Národního divadla. Jestli ještě kolegyně chce něco krátkého doplnit, ale předpokládám, že vše se dozvíte na výstavě, takže opravdu přijdete a pro nás je to tedy vše. Děkujeme.